speciál svobodného vysílače Eurovolby z Ostra 2019. Eurovolby z Ostra 2019. Názory, cíle, argumenty, představy versus reálná politika. Reálná politika. Pro národně orientované kandidátky v evropských volbách tento rok. Sledujte, lajkujte, sdílejte. A hlavně se správně rozhodněte v bloku pro národně orientovaných uskupení, abyste nelitovali. Ve speciálu na svobodném vysílači. Eurovolby z Ostra 2019. Příjemný, dobrý, krásný večer, vážení a milí posluchači. Vítejte při poslechu série pořadu Eurovolby z Ostra 2019 na svobodném vysílači CS, u kterých vás zdraví Vítek. Poslední volby do Evropského parlamentu se konaly v roce 2014 a v České republice jsme volili 21 europoslanců z celkového počtu 751, kterým právě teď bude končit jejich pětiletý mandát. Nejvíce hlasů získalo hnutí ANO, konkrétně 16,1% a 4 získané mandáty. Druhá skončila koalice TOP 09 a Starostů s 15,9% a taktéž 4 křesly a třetí byla ČSSD, která získala 14,2% a taktéž 4 mandáty. Demokratická strana Zelených se rozhodla ucházet o hlasy voličů v nadcházejících volbách do Evropského parlamentu, kde by chtěla bojovat zejména za záchranu zvířat a jejich práv, ale i za ochranu a záchranu přírody, životního prostředí, krajiny a kulturního dědictví. V našich pořadech na svobodném vysílači, jak jste už zhruba od března 3 měsíce zvyklí, procházíme různá odvětví a kapitoly přímo ušité na míru konkrétním stranám podle jejich programu, abychom zjistili, jaké jsou skutečné priority a cíle těchto kandidátů jednotlivých stran nebo frakcí, po případě hnutí, a co reálně chtějí jako europoslanci prosadit a nabídnout. Vítejte proto při poslechu speciálu Eurovolby z Ostra 2019 na svobodném vysílači CS. Dnešním hostem je Andrea Bichlová, lídrině kandidátky do Evropského parlamentu za Demokratickou stranu Zelených za práva zvířat. Paní Andreo, vítejte u nás. Dobrý večer. Jak silná mají u nás v České republice zvířata práva, i když nemohou mluvit, lepší se to? Tak zvířata u nás v České republice nemají práva, nejsou subjektem práv. Nicméně situace u nás je teda... A co mají, když ne práva? Protože vy máte právě, co jsem se chtěl zeptat, přídomek ještě za práva zvířat jako Demokratická strana Zelených. Co to tedy znamená, když zvířata nemají práva? Zesílání právní ochrany zvířat. Ochrany. To znamená, právní ochrana není to tady, co ochrana? Právní ochrana si... Vy jste říkali, že zvířata nemají práva totiž, tak co mají u nás? Nejsou subjekty práv, jsem řekla. Ano, a to znamená co? To znamená, že právní řád jim poskytuje právní ochranu, ale... To je taková trošku právnická klička asi, to že? Je... Vy jste profík, vy jste profesionál, takže my lajci asi v tom nepocitujeme příliš velký rozdíl, ale zvířata právě proto, že nemohou mluvit, tak si nemohou zavést odbory, ale zase nikde nepracují, zde, že pokud se nejedná o například puníky v cirkusech a nejenom o nich. Ty nepracují, no, samozřejmě. Jak se podle vás všeobecně chováme ke zvířatům? Neodráží se v týrání zvířat větší frustrace ve společnosti mezi lidmi? Mohli bychom tu hledat nějakou soustažnost, spojitost? Zaznamenáte třeba více případů týrání zvířat každým rokem, nebo je to zhruba tak stejné? Řekla bych, že spíš větší brutalita. Čím myslíte, že je to způsobené? Mentalitou lidí, jednoznačně. Pokud se nezmění lidská společnost ve vnímání zvířat jako vnímajících bytostí, tak prostě to nebude asi nikdy úplně dobré. A myslíte, že mentalita Čechů anebo ta mentalita napříč celou Evropou je v podstatě zhoršená, zhoršující se? Myslím si, že v rámci Česka jsme zastáváme asi prvních 3 míst v nejhorší jakoby, situaci, co se týká množíren. Jinak, jak je to ve světě, tak třeba když se pojedete podívat do Rumunska nebo do těchto oblastí, tak tam je to něco úplně opravdu šíleného. Lze říci, že vlastně je to problém celé Evropy. Myslíte si, že spíše bychom měli zacílit jaksi na lidi, na jejich myšlení, na chování ke zvířatům, než to ukotvovat v jakémsi legislativním rámci, že to příliš asi to myšlení společnosti nezmění, že spíše bychom měli jaksi dělat osvětu na, řekněme, emoce lidí, jakým způsobem se mají chovat ke zvířatům, než spíše to ukotvovat v jakýchsi zákonech? Tak já když jsem přijala nabídku kandidovat do eurovoleb na tuto stranu, tak moje hlavní myšlenka byla, že je potřeba sjednotit všechny ochránce, veškerý
když to tak řeknu, lidově lidi, kteří mají rádi zvířata, ale postupovat společně. To znamená, že k tomu, aby se něco změnilo, tak je potřeba na všech frontách začít bojovat. Ať je to osvěta mládeže ve školách, ať je to na poli legislativním. A myslím si, že zrovna Evropská unie je v tomhle hledisku velmi důležitá, protože vlastně 80% legislativy, která je platná u nás, tak pochází z Evropské unie. Nicméně tím nechci jakoby národní scénu vůbec, co se týká politiky, nějak schazovat, nebo, ale nemyslím si, že by se tady podařilo bez zapojení EU přijmout něco, co by mělo hlavu a patu a opravdu by to ty zvířata dokázalo ochránit. Myslíte, že Evropská unie se dosud nesnažila přímo, že vy budete jakýmsi garantem zlepšení těchto procesů, co se týče ochrany práv zvířat, nikoli tedy ochrany zvířat nebo právní ochrany zvířat, bychom to definovali? Tak já si myslím, že určitě úspěch, a ten jsou eurovolby, ať je to ve všem každodenních činnostech života, tak je v úsilí. Jakmile se člověk snaží se toho dosáhnout, má jasný cíle, za kterými jde, tak tam je velká šance toho dosáhnout. My jako politická strana máme prioritní bod číslo 1 zvířat. Pak se zaměřujeme ještě na boj s klimatickými podmínkami, protože to taky považujeme za velmi důležité. A nic jiného tam prosazovat jakoby de facto nemáme v plánu. To znamená, že my budeme ty první, kteří budou dávat ty návrhy ve prospěch zvířat, budeme se snažit činit pozměňovací návrhy v jejich prospěch, hlasovat v jejich prospěch. Neříkám, že ostatní strany nemají ochranu zvířat ve svých programech, ale je to spíš jakýsi marketing. Nikde, u vás je to cílovka, u vás je to v podstatě konkrétní to záležitost. Taky, ale hlavně ty, co to myslí vážně, tak ty mají předtím ještě tisíc jiných prioritních bodů, které hlavně budou prosazovat. Takže ta ochrana zvířat. Ano, budou to ty lidi, kteří zvednou ruku pro ten návrh, který bude jakoby pro zvířata, ale nebudou to ty lidi, kteří budou iniciovat ty návrhy a aktivně se snažit. Andrea Bichlová se narodila 23. října 1984. Je právničkou na ministerstvu obrany s oborovým zaměřením na právo, mezinárodní vztahy a veřejnou správu. Vy tedy pracujete na ministerstvu obrany, to mě docela zajímá, přivedlo mě to k takové otázce, jak je to s vaším politickým přesvědčením, když pracujete pro ministerstvo obrany řízené Lubomírem Metnarem z hnutí ANO, přitom kandidujete za Demokratickou stranu zelených, není v tom jakýsi rozpor? No, tak doposud mě to vůbec nenapadlo nad tímto uvažování. Rozpočtu teda určitě nevidím. To znamená, že pokud je aktuální sestava ministrů a náměstků ministerstva obrany řízená lidmi hnutí ANO, pro které to pracujete. S tím mám problém trošku, jakoby, ale s tím mám problém ne, tak já svoji práci beru jako zaměstnání. Člověk musí chodit do zaměstnání, musí vydělávat prostředky, aby dokázal obstarat svou rodinu. Takhle to beru já. Kdybych měla být v přímém kontaktu třeba s někým hnutí ANO při svém normálním běžném životě a zaměstnání, tak by mi to možná vadilo, ale by to zásah do té osobní sféry. Přesně tak. Ano, ano, rozumím. To znamená, že vy jako právnička, profesionální právnička, nezastupujete a nehájíte kroky hnutí ANO na ministerstvu obrany, které hnutí ANO v podstatě řídí. Rozpor v tom nevidíte? Nevidím. Já jsem tam obyčejná právnička, která se zabývá veřejnými zakázkami. Vy jste od 5. května 2017 předsedkyní spolku Německý ovčák v nouzi. Účelem tohoto spolku je péče o nemocné, staré nebo opuštěné psy a jejich ochrana proti nouzi. Jak se právnička jako vy dostane k takovéto činnosti, která je přece jen pro právníky poměrně neobvyklou? Tak já jsem na ty zvířata byla orientovaná vždycky. Odjakživa jsem byla ten typ člověka, který, když někde objevil ptáčka, tak místo toho, aby vysedával někde v putykách, tak řešil, co s ním. Nicméně tohle to všechno začalo první mojí adopcí pejska z útulku, trojského útulku, pak mi přibyla teda sestřička Bony z útulku z Něvic a tímto jsem se postupně dostala do toho světa a můžu vám zcela upřímně říct, že jakmile se tam člověk dostane a vidí tu hrůzu, co se děje, tak prostě nedokáže z toho odejít. Znáte třeba i další kolegy právníky, kteří provozují spolky s podobným zaměřením třeba na ochranu zvířat? Tak kolegy právníky, vyloženě právníky, který by provozovali spolek, vyloženě ne, ale určitě mezi ochránci znám mnoho lidí, kteří se věnují právu i zvířatům. Jak jste se dostala k Demokratické straně zelených? Oslovili vás oni nebo se jednalo o obou stranou spolupráci v těch prvních kontaktech, myslím? Tak oslovil mě pan Andrle, což je předseda strany, oslovil mě už předčasem v rámci komunální vole, nicméně to jsem řekla, odmítla, že to nemám zájem, ale v těch evropských volbách tam vidím opravdu potenciál tu ochranu zvířat někam dostat. I když je to bytě to Evropský parlament, který nemá zákonodárnou iniciativu, tak jsem názoru, že když se nám podaří vytvořit politickou frakci zaměřenou na práva zvířat, což by bylo historicky úplně na poprvé v Evropském parlamentu, tak si myslím, že opravdu tam je
reálná šance něco prosadit, něco vybojovat pro ty zvířata. Máte už třeba vytipované frakce, se kterými byste eventuálně mohli spolupracovat na půdě Evropského parlamentu? Máme dokonce už rozjednaný jednání nebo rozjednanou takovou dohodu, že v případě úspěchu ve volbách samozřejmě, tak bychom založili politickou frakci. Toto jednání už jeho účastno 11 států, který samozřejmě mají teda politické hnutí nebo strany, které jsou stejně zaměřené jako my, a uvidíme, kam to povede. To znamená, že vy už se takto připravujete, děláte si zadní vrátka, což je skvělé. Jaký je vlastně váš celý název? Protože vy připojujete ještě doplňující za práva zvířat. Jak je to tady s vámi? Demokratická strana zelených za práva zvířat. Přesně tak. Tak. Co byste odpověděla na otázku, zda by nebylo na místě se raději věnovat lidem než zvířatům? Nechovají se lidé často hůře než samotná zvířata. My jsme to tady probíhali v podstatě už na začátku. Kdyby se vás někdo na to zeptal, co byste mu odpověděla? Zvířata na politické scéně nemají zastání. To posud, když to v zájmu lidí by tam de facto měly být ty ostatní všechny politické strany, co tam jsou. Vy jste jako Demokratická strana zelených složili kandidátní listinu z vašich členů a dalších ochranců zvířat, kteří se dlouhodobě aktivně věnují záchraně a ochraně zvířat. Proč myslíte, že lidé, kteří jsou skvělými profesionály, srdcaři ve svém zaměstnání, ve svém oboru, by byli dobří v prosazování těchto zájmů i na půdě Evropského parlamentu, třeba že jsou politikou nepolíbení a řekněme nemají žádnou politickou zkušenost ani třeba průpravu? Tak já si samozřejmě myslím, že tam je potřeba, aby tam byl člověk, který není de facto třeba úplně primitivní. Na druhou stranu u těchto lidí, kteří vlastně se té problematice věnují od jak živa nebo dlouhá léta, tak u nich si myslím, že je záruka, že opravdu nesklouznou zájmově někam jinam, nebudou prosazovat nějaké jiné zájmy. Nicméně si myslím, že ta politická část tam je nesmírně důležitá, ale myslím si, že to je něco, co se dá vždycky doučit i za běhu. Aha. Případně podívejte, my nejsme profesionálové, nikdo z nás není profesionál, naše výstupy nejsou profesionální. Jsme srdcaři, kteří prostě chtějí něco změnit, kteří chtějí tam jít pro ty zvířata, a i tak se nám podařilo rozjednat dohodu s 11 členskými státy. Vaše kandidátka je také jako jedna z mála, možná si troufnu říci, jako jediná, složená z 22 žen a pouhých 6 mužů, což je 79% žen a 21% mužů. Co vás vedlo k tak výrazné převaze žen? Bylo to, řekněme, spontánní, nebo to byl záměr, který jste při skládání kandidátky zohledňovali, nějak sledovali? Tak bylo to určitě spontánní, když to tak řeknu. Prostě je více žen v tom záchranářském světě, když tak řeknu. Já jenom upozorním, že během tohoto rozhovoru je to vyrovnané 50-50, takže tady je to gendrově vyvážené. Ale to je skvělé. Nicméně Demokratická strana zelených podala v posledních komunálních volbách 2018 samostatné kandidátky ve 22 městech a 14 obcích, ale nakonec získala celkem 14 zastupitelů, 3 ve městech a 11 v obcích. To byly právě ty komunální volby, které jste panu Andrelevu odmítla. Nemyslíte, že děláte příliš velký jakci výskok, že přeskakujete stabilní ukotvení strany nejprve na úrovni komunálu, potom kraje, pak parlamentu a potom by se eventuálně dalo uvažovat o europarlamentu? Neměla by mít strana větší zastoupení, řekněme, po republice na to, aby se cítila být silnou natolik, aby se potom mohla ucházet o hlasy voličů v Evropském parlamentu? Tak to si úplně nemyslím. Já si myslím, že oboje dvoje volby de facto, i když tak se nezdá, tak nemají moc společného. Pokud nějaká strana nebo skupina lidí má zastání v lidech, v občanech, tak nevidím důvod, proč by nemohli být v europarlamentu. Samozřejmě ta návaznost tam je důležitá, nicméně já jsem teda ty komunální volby vynechala z takových, řekněme, osobních důvodů, kterých si nechám pro sebe. Ano. Třeba nám je prozradíte příště, ne? Samozřejmě žertuji, to je čistě vaše záležitost. Ale pokud bychom měli lehce zabrousit do historie ještě před písničkou, protože málo kdo z nás ví, že Demokratická strana zelených vznikla v březnu 2009 a že vznikla vlastně odštěpením od té klasické strany zelených, tehdy vedené Martinem Bursíkem. Z té strany do Demokratické strany zelených odešla třeba i Olga Zubová, Věra Jakubková. Volebním lídrem v roce 2009 byl Daniel Solis a vedle Olgy Zubové byl tváří kampaně sociální ekolog Jan Keller. Přesto jste získali v eurovolbách 2009 0,67%. Co tvořilo ta zásadní témata tehdy, že došlo k tak ideovému střetu, který vyústil v rozdělení té strany? Co vám vadilo na té mateřské straně zelených? Vy jste u toho asi nefigurovala, tehdy vám bylo kolik? Jste 84 ročník, 25 let, že? Pokud správně počítám. Ale co znáte třeba z vyprávění vašich kolegů? Tak to znám z vyprávění
kolegu, tak na toto téma jsme se nebavili. Tak jsem názoru, že hlavním rozdílem je určitě to, že náš program je zaměřen na ty zvířata, na usilujeme o zesílení právní ochrany zvířat, kdežto i když se jednal o odštěp od strany zelených, tak nějaká témata tam zůstala příbuzná s tou původní stranou. Aha. Což my jsme, si troufám říct, novou politickou stranou, jsme absolutně originální a to je tak asi vše. My jsme hovořili o Olze Zubové, Janu Kellerovi, dokonce Demokratickou stranu zelených tehdy sponzoroval i Jaromír Soukup. Jaké známé tváře máte dnes, kromě vaší sympatické tváře, tak i další tváře vaší volební kampaně dnes? Tak pokud byste mohla představit nějaké stěžejní, samozřejmě někdo potom se může cítit uražen, že jste ho třeba vynechala, ale pokud máte nějaké stěžejní tahouny, kteří jsou jaksi exponovaní v rámci volební kampaně 2019, kteří to jsou? Tak Demokratická strana zelených za práva zvířat nemá nikoho takového. Ani vás, vím, nejste. Tak já nejsem asi takový tahoun, jste lídr. Osoba, která by mohla... Tak třeba čemu se věnují lidé ve vašich kandidátkách, pokud máte třeba lidé? Ano, ano, to je tak všeobecné, ale kdybyste měla představit někoho, třeba 2-3 lidi, kdo tak za vás kandiduje? Na druhém místě je Bára Kaue, ta je teda překladatelkou, rovněž ochránkyní zvířat a je to předseda Moravskoslezského spolku na ochranu zvířat. Dále tam máme Jaroslava Sepa třeba, ten je šéfkuchař a ochraně zvířat se dlouhodobě věnuje, jezdí pomáhat do Rumunska, musí tam zásoby pro pejsky, nouze, tak abych mohla pokračovat ještě 28 lidí. Ano, rozumím. Svobodný vysílač, vaším průvodcem, dnešním hostem je Andrea Bichlová, lídrině kandidátky do Evropského parlamentu za Demokratickou stranu zelených za práva zvířat. Písnička je na cestě, po ní budeme pokračovat dál. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, příjemný večer. Písnička nám dohrává, jsme tu zpátky, zdraví vás Vítek, dnešním hostem v Eurovolby z Ostrava 2019 na svobodném vysílači je Andrea Bichlová, lídrině kandidátky do Evropského parlamentu za Demokratickou stranu zelených za práva zvířat. Přistupme k vašim prioritám a cílům, kterých chcete dosáhnout nebo je přinejmenším ovlivňovat na půdě Evropského parlamentu. Ale možná ještě předtím se vás zeptám na takovou otázku. Uvědomujete si zvláště vy, která jste oborově zaměřená na právní zahraniční vztahy, že exekutivu, čili výkonnou moc, drží v rukou Evropská komise a Europarlament má pouze legislativu, čili může jenom filtrovat ty zákony, nařízení, směrnice, které přichází od Evropské komise. Já narážím právě na to, jak chcete usilovat o prosazení vašich priorit, když europoslanci nemají zákonodárnou iniciativu. Takové nekonečné téma, které tu řešíme téměř se všemi hosty, kteří sem přijdou, zavítají k nám do studia. Není to v zásadě nemožné z pozice europoslanců? Tak to si nemyslím, že je to nemožné. Je pravda, že teda komise má hlavní zákonodárnou iniciativu, vedle ní mají i, no vlastně komise. Když tak řeknu, tak Evropský parlament opravdu může ovlivnit. Jde o to, jak silný to prosazování zájmu tam bude. Jednou z vašich priorit Demokratické strany zelených je boj proti změnám klimatu a zajištění klimaticky bezpečné budoucnosti. Co si pod tím máme představit? Bavíme se primárně o životním prostředí, například stále menší prostor pro divokou přírodu, stále více českého území se zastavuje, developerské firmy, překvalifikování orné půdy na stavební parcely, dochází k vysychání podzemních pramenů a podzemních vodních zdrojů. Těch témat je celá široká škála, spektrum. Zkusme ta nejdůležitější, co si představit pod jaksi všeobjímajícím bojem proti změnám klimatu, protože to je takové marketingově politicky trendy líbivé téma pro mnohé politické strany. Máte určitě pravdu, že boj proti klimatu se nějaké politické strany vzaly za své, prezentuje to již hodně stran, nějaké to myslí vážně, nějaké třeba ne. My každopádně v případě úspěchu ve volbách by bylo naším cílem neustále upozorňování na potřebu zabývání se problematikou změny klimatu a důrazné prosazování iniciativ, které by vedly ke stanovení ambicioznějších cílů, než jsou teďka. A hlavně tedy postupu, jak jich dosáhnout. Je nezbytné, aby pro zachování existence milionů druhů živočichů došlo k radikální změna v přístupu a vnímání tohoto problému. To, když se podíváme do médií, tak není neobvyklé narazit na fotografie třeba vládní medvědu, jak ubývá ledovce. Takže je to určitě problém. Zase je to i do ochrany zvířat samozřejmě. Naše strana striktně odmítá přístup současné vlády České republiky k
která problém změny klimatu a dopady na naše obyvatelstvo a ekosystém nesmírně bagatelizuje. Ministerstvo životního prostředí České republiky dalo veřejný závazek snížení emisí skleníkových plynů o 45% a do roku 2030 a 80% do roku 2050. Přičemž ale zase z jiných zdrojů vyplývá, že plánu intenzivnější těžba uhlí, což de facto dle mého názoru tento závazek absolutně vylučuje. Já bych se vás možná zeptal, mnohdy se ve zprávách setkáváme se zelenými aktivisty, kteří se přivazují ke stromům, které se mají vykácet. Nedávno jsme zaznamenali stávky za záchranu klimatu školáků v pátek místo vyučování. Myslíte, že to je vhodně zvolená forma protestu, která nevrhá na zbytek ekologů a aktivistů zelených nepříznivé mediální světlo zbytku veřejnosti? Tak já si myslím, že jakákoliv forma upozorňování na problematiku je více než vítaná a vhodná. Ať teda jako jsou nějaký radikálnější prostředky, jako uvazování v lese ke stromům. Nicméně si myslím, že touto cestou opravdu naše strana postupovat nechce. Naše strana by to zkusila teda z jiné strany. Vy jste zmínila, že touto stranou vaše strana... Když těch lidí, který bych v tom lese ráda převázala třeba. No, to je fakt, ale možná by ty stromy se s nimi mohly vykácet. Ale proč se od těchto zelených ekologů důrazně nedistancujete? Víte, protože to potom vytváří logický dojem u zbytku veřejnosti, že s nimi jaksi vnitřně souhlasíte jako demokratická strana zelených s tím, co dělají a jak to dělají, a proto si za to tak trochu můžete ve finále sami, že vás většinová veřejnost vnímá tak trochu jako partičku pojašených aktivistů, kteří se přivazují ke stromům a usilují o mediální publicitu, lacinou mediální publicitu. Tímto způsobem nebylo by dobré právě se opravdu distancovat od těchto radikálních aktivistů? Tak my nejsme aktivisti, nebo jsme aktivisti, ale my jsme především ochránci zvířat. Distancovat se od jakékoliv formy propagace, upozorňování na problém, který opravdu je a opravdu tady je teďka. Není to budoucnost vzdálená, je to teďka současnost. Tak si myslím, že vlastně vítaný je opravdu všechno. Byť teda nějaký ty radikální postupy, jak říkáte, distancovat se od ní určitě se nebudem. Nemyslíte, že by z pozice stávkujících studentů během školního vyučování za záchranu klimatu nebylo efektivnější po vyučování zvednout zadek, vzít lopatičky, kýblíčky a jít zasadit každý pár stromečků, že by to byla lepší motivace pro záchranu našeho životního prostředí? Myslím si, že určitě ne. Myslím si, že jejich cílem bylo upozornit na problematiku a to se jim povedlo. Myslíte tedy, že forma toho protestu i během vyučování, že pokud by šli protestovat po vyučování ve svém volném čase, že tak by to bylo prospěšnější? Jakou to upoutalo to, když do toho bylo zahrnuto i přitě během vyučovací doby. No, myslím, máte jiný názor? Mám jiný názor, ale od toho tady nejsme. V rámci určité názorové diskuze my jsme tady pouze o toho, abych vám kladl otázky, vy budete odpovídat. Co třeba smogové situace, protože kvůli vysokým koncentracím jemného polétavého prachu je vyhlašovaných stále více smogových situací, přičemž nejčastěji se jedná o aglomerace, já nevím, Ostrava, Karviná, Frýdek, Místek, o tom se dlouhodobě mluví, protože jinak tuto nečinnost nazvat nelze. Jakým způsobem nastalou situaci postupně zlepšovat tak, aby náklady na zlepšení životního prostředí nebyly přenášené na lidi nutností pořídit si nové třeba kotle, ale opravdu skutečně na ty velké nebo obří znečišťovatele, na ty průmyslové firmy, uhelné elektrárny a tak dále? Tak já si myslím, že vlastně to, co říkáte, už probíhá teďka formou nějakých dotačních programů různých. Evropská unie se snaží podporovat, aby došlo ke změně myšlení lidí, aby oni sami chtěli de facto něco změnit. Nicméně to jsem názoru, že na tohle, na takovýto postup jsme měli čas zpátky před 50 lety, nyní je bohužel teda už čas na nějaký radikálnější postupy a opatření. Neboť opravdu podle vědeckých zpráv vyplývá, že v současné době globální oteplení na hranici 1 stupně je prokázáno, že při dosažení 1,5 stupně to byly fatální dopady pro ekosystémy. Zejména teda pro ty státy bezprostředně u moří. Pro nás v rámci Česka to bude znamenat sucho, což si myslím, že už se projevilo v loňském roce. Taky myslím si, že s tím souvisí smrková kalamita a myslím si, že se bude situace postupně zhoršovat a že opravdu je na čase něco radikálně dělat pro to, aby to tak nebylo. Vedle kůrovcových kalamit tu máme třeba výsadbu akátu nebo amerického dubu červeného, který dělá dost paseku právě v lesích. Tak to jsou přílišné detaily, o tom si můžeme pohovořit třeba někdy příště, ale abychom zvládli vaše všechny programové priority, které máte
obsažené ve vašem výčtu. Dalším vaším bodem Demokratické strany zelených je větší práva pro zvířata, respektive sjednocení evropské legislativy pro jejich ochranu, ale také tu můžeme zmínit další vaši prioritu, kterou je boj proti ilegálnímu obchodu se vzácnými zvířaty. Co si myslíte o novele zákona číslo 246/1992 sbírky na zpřísnění trestů za týrání zvířat a proti takzvaným množírnám? Souhlasili byste s touto novelizací, anebo v tom zákoně nacházíte některé trhliny, které by jeho vymahatelnost příliš jaksi nezvýšily? Tak v současné době na české scéně probíhá doslova boj o změny zákonů, jako je veterinární zákon a zákon proti týrání zvířat. Je to obsaženo v mnoha předpisech, nicméně současná situace teda, když to tak řeknu, nic neřeší a chystané novelizace dle mého názoru taky nic nevyřeší. Definice množíren je v obou právních předpisech odlišná, a což teda akorát přispěje ještě k větší zmatenosti. Jinak Česká republika je teda, myslím si, že dokonce na prvním místě se týká množíren a je to zejména teda kvůli nedostatečné legislativě. Vláda ANO a ČSSD s podporou KSČM navrhla prostřednictvím ministra zemědělství Miroslava Tomana úplný zákaz vystupování a drezury zvířat v cirkusech, a to navazuje na případ tygřích jatek z července 2018, což je další vaší prioritou Demokratické strany zelených, zákaz klecových chovů v Evropské unii. Jaký je váš názor v tomto směru, který byste chtěli prosazovat v Evropském parlamentu? Úplný zákaz klecových chovů? Samozřejmě, úplný zákaz klecových chovů. Protože vlastně zvířata v klecových chovech neskutečně trpí. Nemají tam dostatek prostoru. V rámci této priority zákazu klecových chovů už od 1. března 2004 je v České republice zakázaná drezura u nově narozených primátů, ploutvonožců, kytovců, výjima delfínovitých, nosorožců, hrochů nebo i žiraf. A tato novela, která leží v poslanecké sněmovně aktuálně, zakazuje provádění drezury delfínů a jejich vystupování v delfináriích, protože podobné snahy o zřízení delfinárií v České republice zaznamenáváme. Není těch zákazů až přes příliš mnoho, neřekla bys? Neřekla bych určitě. Já si myslím, že všechno, co pomůže ke zvýšení životního úrovně zvířat, nebo když to řeknu životních, zlepšení životních podmínek zvířat, tak je určitě vítáno. Dostáváme se k dalšímu vašemu bodu, zákaz množíren takzvaných továren na štěňata a přísné postihy. Co se týče takzvaných množíren psů, na to téma jsem tady měl na svobodném vysílači Danuši Jungmanovou 30. října 2017, která se věnuje problematice množíren psů a spolupracuje i s německými lokálními reportéry při stíhání samotných množitelů. V současnosti se musí chov hlásit od 5 fen starších 1 roku v rámci připravované novely veterinárního zákona. Budou muset lidé hlásit veterinářům chov už od 3 fen. Myslíš, že je to dostatečné opatření, nebo se jedná spíš o jakési kosmetické změny, že to nic nevyřeší, aby se jaksi marketingově ukázalo, že se co si dělá, ale v zásadě to množitelům tento amorální biznis nijak výrazněji neskomplikuje? Přesně, to si myslím. Jsme za de facto úplně, co jsem chtěla říct. Myslím si, že je to opravdu jenom takové podarčení. Vlk se nejet, koza zůstává celá. Nic to neřeší. Jestli 5 nebo 3 feny, to opravdu není vůbec stěžení. Co by situace podobně pomohlo, je teda povinné čipování, které by bylo ale samozřejmě stanoveno na nižší věk, protože ještě měl ta problém vlastně množíren a v přeshraničním obchodování s těmito zvířaty, tak je ten, že de facto i když tu legislativu nastavíte na to, jak je navrhovaná, tak vlastně ty zvířata se většinou prodávají právě ještě v nižším věku. Jsou odstavovány od matek, třeba ve 4 týdnech klidně. Což je špatně. Což je samozřejmě špatně. A v kolika týdnech by měly být odstaveny od matek? V 8 týdnech nejdříve? Ano. To znamená, že pokud jsou odstavovány právě v těch 4 týdnech, to znamená, že to čipování by mělo být prováděné ještě v pozdějším věku, týdnů po odstavení štěněte od matky, to znamená, že by vlastně to nic neřešilo. Tak já, teď je to vlastně navrhováno tak, že to bude s prvním očkováním, kde de facto první očkování, tam je snad lhůta 5 roku, tuším. Nicméně jsem názoru, že mnoho vlastně množitelů toto nebude určitě respektovat. Určitě jich, množitelé nejsou asi tou skupinou, která bude zodpovědná k tomu veterináři pro to očkování, na očkovat zvíře, takže to si myslím, že se mine účinkem. Nicméně opravdu, když už tak by to mělo být zavedený na útlejší věk toho zvířete a vymyslet to zkrátka jinak.
Půjdeme na další bod Demokratické strany zelených, kterým je zlepšení podmínek chovu hospodářských zvířat v členských státech a zákaz vývozu hospodářských zvířat mimo země Evropské unie. Například v Německu chystají revoluční novelu, kdy budou němečtí zákazníci od příštího roku v obchodech nakupovat vepřové maso s rodokmenem. Němci si právě od tohoto slibují zlepšení podmínek chovu hospodářských zvířat. Po prasatech by totiž měla přijít na řadu i drůbež a skot. Hospodářská zvířata by se měla hodnotit podle třístupňového systému kvality života na základě celkem 14 kritérií. Představuje třeba tohle pro vás jednu z možných cest, možných alternativ, variant, kterou se třeba chcete nechat inspirovat v zavádění těchto opatření? Tak to ani ne. K této problematice nebo k zlepšení životních podmínek hospodářských zvířat bych řekla, že teda primárním problémem vidím teda ve způsobu jejich zabíjení na jatkách, kdy tomu dochází velmi nehumánními způsoby. Troufám si říct, že to je za hranicí snad i týrání a je toto potřeba změnit. Dalším problémem, teda velmi vážným, vidím převážení hospodářských zvířat do jiných zemí Evropské unie. Co se jedná mimo země Evropské unie, tak bychom rádi dosáhli úplného zákazu, neboť to jsou velice dlouhé vzdálenosti, zvířata tam neskutečně trpí v stísněných podmínkách, mnohdy bez klimatizace, čekají několik dní na to vlastně, než je dáno nějaké povolení, nebo než se dovyřídí zbytečná administrativa. Opravdu to je nehumánní, řada jich tu jízdu ani nepřežije. Dále bych tomu řekla ještě, že je nezbytné nastavit podmínky, aby došlo k zásadní změně v té přepravě. A jak jsem říkala, no, mimo země Evropské unie prosazujeme úplný zákaz. V rámci Evropské unie musí dojít k harmonizaci k předpisů, musí dojít také k vytvoření mechanismů, který vlastně zajistí kontrolu dodržování té legislativy, neboť to není vůbec dodržováno. Ve většině případů to dodržováno není a je to i prokázáno. Pokud by Evropská unie zakázala vývoz živých hospodářských zvířat do třetích zemí, nebyly by tyto exportní aktivity v krátké době nahrazené dodávkami ze zemí mimo Evropskou unii? Ten trh, který bychom vyklidili, tak by samozřejmě vyplnili jiné země, jiné státy. Nebylo by to škoda? Já si myslím, že Evropská unie opravdu není závislá na tomto typu obchodu a není to škoda. Myslím si, že zájem zvířat by měl určitě vyhrát. Tak máme tady další prioritu Demokratické strany zelených, je to vlastně už poslední priorita našeho rozhovoru. Zákaz dovozu výrobků testovaných na zvířatech do Evropské unie. Tohle je ožehavé téma, zejména u kosmetiky testované na zvířatech. Evropská unie ale už přece zakázala testování a prodej těchto výrobků testovaných na zvířatech podle celoplošného nařízení ze 13. března 2013. Nevlamujete se tak trochu do otevřených dveří? Já se omlouvám, ale tím programem, co máte vy k dispozici, tak to se jedná o starý program. Je to teda opravdu naše chyba, omlouváme se za to, že ještě budete k dispozici na našich stránkách. Samozřejmě jsme ho upravili a v současné době tento bod je zákaz dovozu výrobku testovaných na zvířek do Evropské unie. To znamená, že Evropská unie, ano, zde už platí zákaz od roku 2013, zákaz testování výrobku na zvířatech, ale my bychom usilovali o dovozu těch výrobků do Evropské unie. To znamená, na území Evropské unie je to vyřešené a vám jde teď prioritně mimo. Protože to nemá vůbec logiku. Když je něco zakázané na nějakém území, tak asi to není tam žádoucí. A tím, že se to dováží z jiných zemí, tak opravdu to je vlastně úplně nesmysl. Jak chcete třeba postihnout situace, o které se tu bavíme teď, kdy jsou třeba jednotlivé složky, nikoli ten kosmetický výrobek jako celek, ale jeho jednotlivé složky, testované na zvířatech, přesto mají na obalech uveden nápis cruelty free, čili bez krutosti, anebo jsou tyto testy na zvířatech zadávané subjektům mimo území Evropské unie. Prostě výrobci jsou vynalézaví, šikovní v uvozovkách. Není to tak trochu boj s větrnými mlýny? Tak na první pohled takhle působit může. Nicméně Evropská unie v této oblasti učinila opravdu velký pokroky a myslím si, že tomuhle se akorát předcházet vlastně větší propagací toho a podpořit snahy Evropské unie o dosažení celosvětového zákazu testování kosmetických výrobků na zvířatech. Nicméně opravdu by tato otázku bych nechal otevřenou s tím, že je potřeba přijmout nějaké nové vhodnější řešení, protože samozřejmě tohle je pravda, co říkáte. Zákon je obcházen, je potřeba přijmout nějaké jiné vhodné opatření. Aha.
Tak pojďme na poslední prioritu. Zákaz dovozu pravých kožešin do České republiky z chovu takzvaných kožešinových zvířat z jiných zemí Evropské unie. Každoročně bylo kvůli módnímu průmyslu na 9 farmách v České republice zabíjeno asi 20 tisíc lišek a norků. V lednu tohoto roku přece skončilo jaksi přechodné období, které mělo výrobcům kožešin umožnit minimalizaci újmy z ukončení tohoto podnikání. Pěstování lišek nebo norků pro kožešiny skončilo, tato praktika byla odsouzena většinou veřejností. Je na tomto bodě vůbec ještě něco k dopracování, když vlastně je to součástí priorit Demokratické strany zelených? Tak já jsem v prvé řadě ráda, že v České republice se podařilo toto prosadit. Znamená to velký úspěch ochránců zvířat. Nicméně není to stále dokonalé, neboť jsou tyto výrobky do zemí i k nám teda dováženy a to si myslím, že se teda míjí účinku a odpůjde to tý pointě toho všeho. To znamená, v České republice to sice zakázané je, ale v jiných členských státech Evropské unie není. Nedávno byly přijaté zákony proti kožešinovým farmám třeba v Norsku, Lucembursku anebo v Belgii, čili aktuálně tak si nebyla vydaná žádná směrnice Evropské unie, která zakazuje kožešinové farmy jaksi celoplošně na celém území Evropské unie? Tak kožešinové chovy jsou zakázané, si troufám říct, ve většině evropských států, nebo tam aspoň došlo teda k výraznému omezení chovu zvířat k tomuto účelu. Nicméně ještě to není dané do roviny legislativní v tom smyslu, že by to bylo zakázané úplně ve všech státech, což by bylo určitě více než žádoucí. To byly priority, se kterými vstupuje do voleb Demokratická strana zelených za práva zvířat. Musíme zdůraznit, že se jedná o konkrétní programové priority, nikoli o jakési vágní přísliby o vystoupení z Evropské unie tím, že do ní vstoupíme, anebo jakési hájení národních zájmů bez konkretizací, jaké ty národní zájmy vlastně jsou. Tady máme naopak konkrétní, zcela střízlivý soubor programových bodů Demokratické strany zelených. Pokud se s nimi stotožňujeme, nebo stotožňujete, milí posluchači, máte možnost to 4 a 25. května změnit, dokázat zaškrtnutím jakého čísla, Andreo? 34. Takže 34 Demokratická strana zelených. A proč by měli vlastně lidé, tedy nakonec, kdyby jsi měla použít, ono se totiž dělá v armádě předtím, ještě než jdou vojáci do boje, je to takzvaný pep talk, čili jaksi výzva, proč mají volat takové vlití žil do krve těch vojáků, tak proč by lidé měli volit právě vás, právě Demokratickou stranu zelených? Já bych ráda pozvala všechny naše potenciální voliče k volbám, je to důležité. Naše strana v těchto volbách si neklade za cíl dělat konkurenci velkým politickým stranám v Evropském parlamentu. Nýbrž pouze tyto doplnit o ochranu zvířat. Jsem názoru, že to určitě má šanci uspět a že to bude mít opravdu velký přínos pro zvířata. Politické strany v Evropském parlamentu se dělí de facto na dvě strany, když to tak řeknu. Jedny jsou proevropské, druhé protievropské a program těchto stran se výrazně teda nějak neodlišuje. Naše strana teda je založena vyloženě proto, aby obhajovala práva zvířat, aby teda zesílení její právní ochrany a rádi bychom v Evropském parlamentu aktivně podávali návrhy, podíleli se na pozměňovací návrzí ve všech oblastech, které se budou dotýkat zvířat, tak prosazovat jejich zájmy. Myslím se, že reálné to je. Už nyní máme, jsme předběžně domluveni s 11 politickými stranami z různých členských států. K vytvoření politické frakce je potřeba 7 států a 25 členů. Už nyní bychom v případě úspěchu všech politických stran tohoto dosáhli. Co se týká jiných politických stran zaměřených na zvířata, tak v rámci, ještě řeknu, na světě jich již je 19 a jsou poměrně úspěšné. Je to trend, který se díky bohu šíří a díky kterému prostě si myslím, že opravdu může přinést něco reálného. Děkujeme, Andreo, že jsi na nás vyhradila čas, že jsi zavítala k nám do studia, usedla k protějšímu mikrofonu a budeme rádi, když to budeme moci přivítat buď tebe, a nebo i další členy Demokratické strany zelených po volbách, protože do voleb to samozřejmě stihneme, ale myslím, že tyto témata je třeba jaksi debatovat i mimo jaksi volební období během celého roku, protože to jsou samozřejmě nekonečná témata a rozvést podrobněji další témata týkající se ochrany zvířat, útulků anebo životního prostředí, protože asfaltu se nenadýcháme, kancelářských budov se asi jen těžko najíme, příroda je pro nás opravdu důležitou, i když na to ve víru velkoměst často a rádi zapomínáme. Andreo, děkuji a držím pěstě. Já moc děkuji za pozvání.
Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, můžete stáhnout na stránkách v našem rozhlasovém archivu svobodný-vysílač.cz, ale můžete také zavítat na náš YouTubeový kanál a tady si můžete stát odběrateli našich kanálů stisknutím červeného tlačítka v horní polovině vaší obrazovky a stát se tak odběratelem a nezmeškat tak nic z našeho vysílání. To by bylo vše. Zdraví vás Andrea Bichlová z Demokratické strany zelených za práva zvířat a společně s ní je Vítek od mikrofonu. Přeju vám příjemný zbytek večera a těším se s vámi příště opět naslyšenou. Hezký večer.